půjde tam odsaď tam. Takže dobrý večer, vítejte u dalšího dokumentu BBC Víza hledá záchod. Půjdeme se podívat, jsme ve vlaku Eurocity, Praha, Břeclav, Budapešť, Kelety. Teďka se nacházím někdy v Pardubicích. Dneska je 8.11.2014. A popijeme vynikající habánské nadlínské zelené. A nyní se podíváme, kolik toalet má náš vagón. Většina lidí říká, že pouze jeden. Nyní se uvidíme, to je taková ta lovci pravdy, kolik záchodů tady opravdu je. Pojďme se podívat. Takže jsme u dveří číslo 1. Je tam napsané WC. Nicméně, pojďme se podívat dovnitř. Můžeme říct, že WC to je. Pokročme tady dál. Pojďme se podívat na druhou stranu vagónu. Tam. Takže já myslím, že asi je očividné, že někteří si myslí, že vagóny mají pouze jedno WC, ale podíváme se dál. Už jsme skoro tam. Svítí tady světýlko zelené WC. Co to může znamenat? Takže dveře číslo 2 obsahují opět nálepku WC. Ale co je za těmi dveřmi? Ne! Tomu nechci věřit. Opravdu tady je. Takže myslím, že záhada byla odhalena. Opravdu nebylo to nic, co bychom jako nevěděli, někteří pochybovali, ale pravda konečně vyšla najevo. Budu se těšit na další pořad s vízou po různých zajímavých částech, hledáme a objevujeme tajemství.